Papa, paperu, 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 rozhlídnu se nahoru. Och, to co tam vidíme. Tam bychom mohli jít. Vypadá to velice zajímavé. A ještě to, vítejte v tomto videu. V tomto videu budeme dělat nějaký normál věci, koho by to zajímalo. Ale... A tady jsem si v tom videu slyšíte. Tam to je můj počítač, ale takhle to asi uslyšíte dost, ale dost hlasitě. Tak to je tady tupení, který tady byla zřejadla. Vlastně hrozně štve. A tak to se dá dělat. Tupení je bolení. Jsem se kávě myslel, že tupení je bolení. Máme žádný věci, prostě. Žádný věci nemáme. Vůbec, ale vůbec žádný. Takže... Au. Tady půjdeme takhle dolů a au, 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 au. Tam se zase ty životy dobijou. Au. To nečekal. Do vody, pojď. Ah. Yes. Že mi se ve vodě nějak taká hrozně seká. Ty vodě. Už. Co to tam vidím? Někdy sekání se i vyhodí. To spíš, jak ji vyhodí. Tady uvidíte věci někde. Co to říkám? Jo, že by tady něco byl takový truhlej. Ne. Sakra. Dýchám. Yes. Jsem se tam málem utopil. Jo, jsme tady na ledu. Supravý. Oh yeah. A udláme se do videu iglu. Já teďka vidím super věc na iglu. Proto se mi, ještě se mi to splo. No to seká, já trochu počkám chvilku. Chvilku počkám. Po sakrný se nemáme. Vidíte mi škoda, mám. Přijde můj starý stromek. A tady se dáme pěkný iglu. A fakt pěkný. A nějaký bombardovaný, ne? Tohle všechno. To mi nějak, to mi přijde nějaký divný. To je non-stop. Já jsem to nezničil. Už já to nebudu ničit. Co je tohle za Minecraft? Je to obyč Minecraft. Už. On to pěkně zasekaný. Pane, že můžu ničit tady, co? Tady, jo, už. A příští video budou asi, budeme dělat eskimáky. V příštím videu budeme eskimáci. Budeme tady být potravu. Čestky, protože tady je les kousek. Takže... Já normálně se prostě můžu hejbat. Tady bych se pak udělal nějakou lepší podlahu. To spíš bude jenom uvítání takový. Tady. Tak. Děláme se to takhle. To máme velký. Tak. Čekaj, tak udláme trošku. Budeme i glumeni. Tak, ještě takhle. Takhle. Ještě to, když tak zvětším, zatím je to začít tady. Takovýhle. Tady třeba budu mít také postel. Tady třeba takhle budu tady postel na dva bloky. Tady česku. Tady třeba krafták zatím. Také to zatím může být dobrý. A to spíš jsem takový úvod na tohle video. Takže v příštím videu si asi nejspíš to iglu dosadíme. Jo, tady za mnou je to iglu. Ona by mohla ještě tam to mohlo být nějaký palác, by the way. A spíš tady to iglu. Takže asi čau v dalším videu. A příště tohle budeme tady prozkoumávat. A ještě se tady budeme i stavit a dostavovat naše iglu. Taky to bude velice, velice zajímavé. Takže